Matěj z Lidský kraj, první pokus 23.60, čili pokud by Zlín zaběhl o něco lepší čas, mohl by promluvit do celkového pořadí. No a opět, tak teď nevím, jestli ta samá závada, nebo tentokrát je to něco jiného. Teď je zutá, teď je zutá. Pokud by to byla ta samá závada, tak už by to snad ani nebyla pravda. Dvakrát po sobě